Grappling je jedna z technik používaná bojovníky v MMA. V tomto tvrdém a kontaktním sportu se o víkendu utkali amatéři i profesionálové na Grappling Cupu. Borci nastupovali ve třech váhových kategoriích do 80 kg, 80 až 95 kg a 95+. Poslední zmíněné nastupovala i česká dvojka v MMA Lukáš Ťupa, kterého ve finále těsně porazil na body čečenský reprezentant Kusejn Kušagov. Čečenská výprava, která se v Čechách připravuje na blížící se gala večer MMA, brala vítězství v nejnižší kategorii. Obsáhlejší reportáž nejen z prostředí grapplingu vám přineseme již brzy na Sport 5.